Čauky mňouky nazdar lidi, vítám vás opět u sezon 4, 6. série Jak zničit život Noře Langrabové. A jmenuje jako šílenost, tomu se snad ani nedalo říkat druhá část, poněvadž prostě to vůbec nefungovalo, takže se tím, že vůbec někdo je schopný tomu dát like, takže vidět, že to dokážou zachránit i moje keci, které jsou pak někdy úplně na hlavu, ale tentokrát ku podivu ne. Ale jak si sem si totiž vymazala špatnou uloženou pozici, takže jsem to musela stavit znova. Takže teďko to vypadá právě takhle, jejko tež mankoté, teďko vidím, že zase opět nemám práci. Takže všechno znova, hlavně, že mám psa, ne? Takže jo, technický guru, na pracovní krámy se vyprneme, protože se mi podařilo ukořistit teďko nějak víc prachu, než jsem měla předtím. Teď mám hned 13, předtím jsem měla skoro 10. Tak co pak by si chtěl jako ulovit, měl tam mapu, že by. Jo, technický guru. A to máme stejný. Ježiš, to ne, tady. Já vím. Slunce, teď já vím. Co je? To má nějaký jiný vlastnosti, nebo co jako? On nemá, tak jako... Jo, nabídnout přátelství, no to musíme. Musíme vycvičit psa, aby z tebe byl lovec pořádnej. Aby si nám Norinku hezky to... Jo, Norinku, tak jméno pro psa. No. No. Aha. Takže on by se hodil, kdyby ten pes byl přes den bílý, jako zase, kamufláž. Ale nic. My můžeme hezky to... jet nahoře a budeme doufat, že tam nebude nějak moc slunce. Protože my si teď nemůžeme dvakrát moc ukazovat. Ne jako ukazovat, aby někdo neviděl, že jsme upír. To se neuvidí, ale vzhledem tomu, že je tady krpet moc světla. Je totiž jedna hodina, my musíme počkat na půlnoc, takže musíme ještě udělat nějaký jiný věci. A nebudeme jen tak sedět doma, stačí, že už sedíme doma v reálu. Tak proč bychom seděli doma ještě tady? Ale zdá se, že si sedli přeje, on je vlastně nik taky takový zákeřnej, takže říkám. Ale vzhledem k tomu, že je to už zase jiná uložená pozice, že se to musela dělat znova, což mě naštěstí ani taková ta chvilka nevytrhla, kliká udělat si jenom takový podzemní bunkr s nejlevnějšíma krámama, tak jsem to tam nafrkala, na záchod jsem zapomněla. Říkám, to bude chodit někam do křovy a pak mi došlo, ježi, ono tady není ani to křon. Já jsem jenom fakt udělala takovou šílenost, že ani jsem nedávala prostě zdi, prostě vůbec nic. A místo záchoda, tam bylo jenom křoví. Jo, před chvílí teda, když jsem to natáčela ještě před chvílí, tak teda jako sněžilo víc. Takže jo, projedeme se na zajedším, nejjednodušším sjezdu. A nejdřív to bude chtít snowboard, jinak se moc neto. Já se bojím, aby mi tady nechcípnu, jako... Mám takhle riskovat, jak vím, v létě to pojedné hodině právě nejvíc pražní. A co máš na sobě tuto? Kde máš laskavě ty hadry z toho balíku? No tady, na to nějak využijeme, proto jsem ten balík... Ne, nekupovala, kdeže? Já jsem si ten balík jednoduše stáhla. Říkám, jo, teďko jsem si říkala. Já teďko jsem zrovna před pár hoďkama koukala na replay a nějak tak prostě, akorát jsem v tu chvíli hrála Resident Evil 1. A prej, že si to můžete koupit původní verzi, nevím, kde, že to bylo. A já si takhle říkám, jo, ha, koupit, já ti dám koupit. A vědě, jsem fakt střeší než oni. A co s tím Unlocked? A to, a Bondover Games, ježišmarja. Tak jo, snowboard. My chceme hezky snowboardiak a ne nějaký pitomý lyže. Jo, vím, že to vůbec nebudete znát, já to doteďka taky neznal, no. Ale švédská komedie, dovolená na sněhu, to byla taky šílenost. Takový Ned Flanders, prosím, normál. Ježišmarja. Jako
Mně se to dvakrát nelíbí, tohlensto. My musíme zajít někam dovnitř. Co to bylo? Já slyšel nějaký zvuk. A když už je řeč o zvuku. Tak bych si to mohla taky tento, ne? Dát víc nález, teďko se aspoň už nic nestane. No, fakt se nic nestane. No tak nic, tak to nechám být. Můžu být přece ráda, že to vůbec nějak jde. Ne, přece. Tady pane bývá takový světlo. Já přemýšlím jako, že v jakém místě tak bývá nejtemnějc. Jo, to zase bude ty hrozně rozjezdovní první části. Já vím, jak vždycky bývají nudný ty rozjezdový první části, že to skoro nemá vůbec žádný příběh a vůbec nic. Já říkám, příběh tam je, ale voda není půlnoc. Kdyby byla půlnoc, tak by to hned bylo snažné. My to do té doby musíme nějak přečkat. A objednat si třeba plaznovku, když jsme u pirtu, přece taky potřebujeme, na to nesmíme zapomínat. Ty vláda, říkám, já budu muset fakt jako držet jazyk za zubama do té doby, než dojde na Resident Evil Code Veronica. No a teď o tom zase budu nejspíš mluvit pár nějakých dalších videí, protože když mi něco chytne, když se na něco těším, nebo když se zkrátka nějak rozvohním, tak o tom prostě melu furt zkrátka. Chtěla jsem vážit do té posilovny. Ale nějak tak pomalu ne, ale to je jedno. My se potřebujeme hlavně do té půlnoci nějak zabavit. Je, ono je teprve 9. Aha. Já totiž samozřejmě na to blbě vidím, takže to takhle se mě to zmátlo. Tak, jedu. Jo. A tak bychom se s Norou měli zpřátelit. To je přece na tom závisí to, aby jsme to tak pošoupli. No hlavně se s ním musíme seznámit jako tím způsobem, že ji vůbec musíme vidět. Právě v té ožené pozici nám nevolala vůbec o nějaký dovolení. No. Místa, kde se pohybuje Nora. To já vím, že Nora. Říkám, já už tak nějak mám to zmapovat. Člověk musí mít vždycky zmapovanou postavu a vědět, kde se ta daná postava nejvíc pohybuje. No jasně, to jsem měl u Belly taky moc dobře zmapovat, kde se pohybuje. Ona to zrovna Marcha nechtěla víc, on je vždycky najednou v tu chvíli, když člověk chce, aby se tam objevit, tak se tam u něm ne a ne objevit. No taky chodí do posilky. No, a taky byla v tom. Ty vrbovej tam ne vrbovej zátoce, v té oáze. Ale teoreticky ona se Nora může objevit i tady. Co je takhle proměnit v upíra? Ne, tohle je Noru, já přemýšlím, co... To by nefungovalo, kdybychom ji totiž proměnili, tak bychom ji potom už ale nemohli zabít, i kdybychom chtěli. A i kdybychom bývali jinak, mohli s nějakým módem. My musíme zničit život, ale... nějakýma krávama vedle. Počkej, jde to vysát jako úplně do mrtě? Do mrtě, a co je to ta mrť? To jsem to nejdláš! Nějaká mrť do mrtě. No, my do té oázy nemůžeme, tam právě nejvíc pražen.
Promiň, Čoklíku, ale my teďko tady přečkáváme den. Neboj, my se za chvíli vrátíme, jenom si dáme plazmu a jdeme řešit něco s tou prácí. No jo, ale co, když ona bude chtít jít k nám? To na to se nepomyslela. To bych chtěla taky nějakou kamufláž baráku. Ježišmarja. No jo, jak to někdo člověku dojde až později, co nějaký chyby, který tam prostě dělá, neví o tom. To je jako velká chyba dávat sůlky drožní. To se zabíjí kvasinky. Ježišmarja, to je zase nějaká pekařina tento noc. No prostě mě to první napadlo, když už je řeč o nějaké chybě. A pak kerej blbec dal sůl na ty kvasnice. A pak já myslím, že je to cukr. Kerej idulci splete cukr se solí. No, nejdřív asi jo. Místo v oslazen kafe se div málem, ho někdo málem neuslí, pak ne. Já bím pohen, pohen. Tady je plazmovka. Objednat pití. Jasně, že? Pro ne, pro nikoho. To pak objednáme pro ní. No a... Říkám, musíme prostě odstranit. Říkám, musím na to jít. Jako kdyby šlo o nějaký biják. Tak jak by se to udělalo v tom filmu, v té režii? Jo, já mám vždycky takový chytrý nápad, že bych nějaký film udělala jinak. No tak se předveď. Režíruj! Jak to chceš udělat? No vzhledem k tomu, že si chceme nacpat do baráku a mít ho celý pro sebe a zničit jí prostě kompletně totálně život, tak si myslím, že nejjednodušší bude to, my se prostě musíme zbavit Malcolma a Godfreyho. Takže tím pádem nás musí přistihnout příčinu. A to nejlíp uděláme tím, že budeme hrát za Godfreyho. To já jak hraju jen tak, tak vás do toho krapítek zasvětím. Oni se vzali ve ženský, jenomže, což je jasný, že ženská nemůže ženské udělat dítě. No a přitom jedna ze sousedem má milostný poměr. No a ona se s ním udělala dítě. A teď právě ta druhá její manželka netuší, že je těhotná. A pak až na to se přijde, že je těhotná, tak to jako, to pak bude mít hodně, co by se dopré. No já jsem ti to dítě asi neudělala. Co pan nějaký už si nevedl, nejsi přece panenka Marie. No a to bude hodně zajímavý. A já jsem si to prostě tu ženskou od toho chlapa to tam nechá jen tak nakráčet, prej ty to práskne. No a teď si říkáte, ty jo, to zní ale daleko zajímavě, než nějaký tohle, co tady chceš dělat. Já vím, ale já... Nebojte se, bude zajímavý dost, až to práskne. Jo, už je na hodina. No jo, tady nemůžeš mít 13 hodin, protože tady máš AM a PM, protože to máš anglicky. Takže PM máš teďko odpoledne. Takže jo, až budu mít 12 PM, tak to bude půlnoc. Takže tady nemůžeš hledat nějaký 24, když to máš anglicky, tak to máš PM nebo AM. Kerej blbec zase, tady je to jak na telefonní ústředně. Tak, co pa je to tentokrát? To se ještě pobavím já spíš než vy. Hlasovej klip, děláš si srandu? To hlavně já to nepřehraju, tyjo, já nevím, co mám dělat teďko. Počkejte, to se vyřeší, skočím všechno si jenom pro sluchátka a tajně si to poslechnu, nemusí to vidět, slyšet všichni. Já se spíš bojím, že mi překyne mazanec, než to, že někdo uslyší hlasovku, než co pak to zas bude. Asi, že se někdo nemůže dostat na zítřejší doučko. Už to tady pořád plánuju. Proč to plánuju já, pak se mi to odkyvě a pak nic. Ty, kde jsi, že zase boheň? Proč ti mezeš ven, sakra? No, říkal jsem, že se má zbavit Godfreyho. A ne, že s ním začneš mluvit, jo. Ježmarja, to je naše nějaká stará učitelka tohle.
No, přesně, do učku, jak jsem říkala. Úplně to. Cože? Ve 8? Od 2 do 3 a neruš, natáčím. Jak jsem to procedila? To jak má člověk rozdělit mozek, mluvit a něco poslouchat? Hele, my už bychom mohli nějak tak Gottfriedho Krapítek nahlodat. Že tvoje ženská nepodvádí se mnou, pozor na to, hahaha. Jo, se mnou, ne se mnou jako se mnou, ale s ním, chápejte, ježišmarja, nedělej tady, ten mi tady jsou jako úchylózu. Tak jo. Root introduction. Jako zlý? Nebo respektující? My dáme zlou? Ne, počkat. Přemýšlím. To je jako... To je těžký teďko. Je, místo mě píšu mé. Zlou to ne. Budeme ho jakože respektovat, že je tak blbej. Prostě to necháme tak jako, aby si myslel, že je všechno v sajku. A ten stejně bude naštvaný to, že jsem upír, to je mi úplně jasný. A když mu tam naskákalo tolik lidí. To je tam viděl něco hnědýho a pak mi došlo, že je to jeho bunda. Ne, aspoň že Godfrey. Aspoň že tak. Prostě ono je tak jedno, kdo se rozejde s kým. Nám jde o to, aby se prostě vůbec rozvedli. Tady jenom jestli se Godfrey rozvede s Norou, nebo Nora s Godfreym. To je nám úplně jedno. Ale hlavně, aby vůbec tak. A pak, když se rozvedou, tak už je budeme mít prostě. A už to bude zase líp. Tyjo, ty to tady plánuješ a zase zastavíš hru. Zase hru. Hlava tady. Jo, žilný styl, to tam přibylo nově. Open. Co ty? Co se otevřeli? Já potřebuji tady něco to. No, tak to nic. No tak mel. Tohle bázne. On nám to zamítnul blb. Ještě blbé. Co pan nechceš, bejvák? A pak poleze moc vedro. No tak ti ho šoubneme třeba tamhle sem upírům boha jeho. Ale jde o bejvák, chápeš, bejvák, prachy. No prachy. To se já si vždycky říkám takhle. Prej sakra, prach se a pak prachy, pak prachy, prachy, no na prachy to ona slyší. Ježišmarja, to je nějaká suplující učitelka ze základky. A jednou krásně na ní vypadla protéza a já seděla přímo v první řadě. No? Co máš za problém? Prostě se uklon tady ucívám poklon na pane Langrabe. Jsou mě spíš hrabe než grabe.
Co řveš? No tady, ten sapek. Ukláni se, ukláni. Ježiš, mare tady. Ty. Alice Spencer Kimová, laskavě drž zobák. No, no. Ježiš, Maria. Ukláni. Oh! I'm burning. Já se ale pálím zaživa. Co mám dělat, co mám dělat, co mám dělat? To tady to je, ten krám. Já jsem si právě řekla, kde to je. Čili osobnost? Jo, všude vítají, to potřebujeme, to přesně potřebujeme. To se jim tam nakvartírujeme úplně v cajku. Uděláme ze žlouta peklo. Je počkat, každý den se proměníme do té do té temné formy. Jo, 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 dáme, dáme. Teď řeším pobojí a prostě šlenus. Takže abych to dokončila, teď mě to zase vytrhlo. Prostě přes den budeme normálně a v noci si to s Magnusem nakvartírujeme do jeho baráku a klidně ti to tam ten pejzánek se jí rozkouše. To my pak spravíme. Cože? Nic, já tady jenom něco čtu a něco řeším. A já fakt jako musím mizet, protože jako... Počkat, na co budeš čekat? Ty se s Norou hezky se známíš už teď. A nebudeš čekat na půlnoc. Prostě se tam už nekvartíruješ, buďte tu jako doma hezky. A proč ne? Říkám, trošku to popojedeme. Musíme dohnat ten čas, co jsme ztratili. Já si to bude chtít do té domácnosti přidat pár lidí, protože jako... Aby jsme mohli dělat tu seanci. A my vlastně víme, že je vlastně... Sukničkářka Nora Langravové. A víte proč? Před Johnny Zess je její nevlastní syn. Takže ho tím pádem měla s někým jiným. Že to by si jen jako nevycházelo. Godfrey mu je tak 48. Johnny Zess je tak... Plácnu, 35, to by tak mohlo být. No, to nám nevychází moc. Takže ho musela mít s někým jiným. Takže tím pádem je jasný, že s náma ten jednutý posel pro mě za mě skočí. Jo, Godfrey ten je pryč. Takže hlavně to neudělat přímo před Malcolmem. Nemusíme klepat, vlezeme tam v pohodě. A ty Magnusy do sebe může zatím nasát tu krvelačnost, že nemáš rádu, co jsme ti zapomněli dát. Ale aby se nám nezaběh. No tak se zaběhni. A třeba k nořičce. Spíš do nory. Pch. Prej pod norou, nebo za norou. Jo, jo, jo. Jo, za norou a kousnej do zadku. Ha, ha, ha. Už to vidím. Jo, už to zase začíná. Začínám vymýšlet šílené nápady. Tak co, který nápad je lepší, ten, co hraju jenom tak, nebo tu ten? Já si myslím, že to bude dost velký dráma z bohatníků. Než nějaká lesbická nevěra. A prej, Bůhy, s kým si to uhnala? Prej, teď je to do nebe volající, co si to tahají do té chalupy. A teď si to sem nakráčíme, jakoby nic. Aha, on nemá dostatečnou tu upíří sílu, protože to je z toho slunce. Aha, no tak nevadí, nevadí. Jdeme ho domů, něco podřešíme s tou prací, stejně máme jenom 5 minut.
Takhle jsem to nějak tak stejně čekala, že tu ta druhá část bude. Tu ta pořádná druhá část, sice už třetí, ale jako vlastně druhá, protože ta původní druhá se nepočítala. My už to máme tady pár lidí, ale určitě nebude dva seanci s Godfrey. To pak jako ne. Jo, já to ducha chci poštvat na noru. Prém, uděláme ti ze života peklo. Prém, jak kdyby něco. Sice to s tím vůbec nemám co dělat, ale nějak mě to napadlo a chtěla jsem to říct. Prém, jak kdyby něco. Uvidíme se na Homerově pohřbu, což bude asi brzo. Na ruce měl mouchu, v jedné ruce to, teda na talíři měl, teda ne, na ruce měl mouchu a chtěl jsem si do té mouchy bodnout nožem. Nebo další případ, na talíři měl mouchu, v jedné ruce stejnou druhé kuřičce, tak jak koukal na obočí, jsme zavak. Ale jebnul do toho talíře hlavou. Šmarja. Padej dovnitř, než chcípneš prostě. A vím, že máme hrát videohry, tak jdeme hrát videohry. No, videohry. Videohry jsou na televizi, tak nevím, proč se tomu říká videohry. No, play game. Jo, Sims Forever. Klasika, jako předtím, žádná změna. Ty vogo, padej dovnitř rychle, protože... My nechceme, aby si nám chcípnul hned takhle ze začátku. Žrádlo. Počkej, stůj. Naplň misku. Pak zavolej psa. No. A ještě dobej tu upíř energii. Jo, temná meditace, přesně. Ale v klidu, jo. Žije. Ježiš, ty zase mluvím i bzučení. To je hlasovek. Tady se někdo zbláznil. No, bezva. A teď se aspoň zabavíš. A pak musím rychle na ten mazanec, ať mi nepřikyne. Jo, tady play game. Proč bychom zjišťovali upíři tajemství? Když jsme upír, přece ne. Když jako chtěl by to nějaký světlo. A fakt jako... Oproti minulé je to úplná balada prostě. Krása. To si to asi radši nechám furt otevřen. Ježišmarja, prosím tě. Prosím, jako prosím. Ještě když mám ty hlasovky, jsou na dvou skupinách. Ještě pár sekund, jo? Nebo možná mým, protože mi bliká baterka. A teď se to seklo! Řekl jsem něco před chvíli, že je to balada? No tak, já chci ještě koupit vítomí světlo. No, to je jiná. That's much better, mnohem lepší. Copa, on se bojí počítače? No, to už je jedno. Stejně, to bude tak všechno. Musím pé za hlasovky, už čekají, Ježišmarja. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.